Já si tam mluví lidé a má tady další challenge, oh yeah. A dneska to bude ice bucket challenge, protože vážně musíš toho lízat teďka. Ještě tady je Michy. Čau. A to mě bude natáčet, takže mě natáčej. Fuj. Oh. A ještě, počkej tady. Mě to natáčí nějaký zabok. Ještě jdu pro, ještě to udělám dvakrát. Tohle z toho, no. Lidi. Fipko! Motýlek! To vypadá asi jako... Ta, a táhle už běží nějaký debžo. To je co za kř. Vidíte, to je hrozně ptichaj. Tady to bude nějaký... To bude nějaký všichni. Tady bracha, to jsme natáčeli v opasní. Máme Filipek za tom ten otaz. Tak on se musí dobřet. OK, lidi. Vám se pokládám, že se vydošená. Chci vám být olíbou, dejte like, odběr, komentář a zatím čau.